Chtěli jsme se podívat trošku do lesa, no. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Asi hluboko, asi ani ne, ale motali jsme se, hele, vůbec nevím, jak, jako kde byl sever, kde byl jich. A to byl nějaký ten sjezd do cíle, ne, tam? Jo, jo. Záběry z tratě, zajímavé rozhovory, onboardy a mnohem více uvidíte na herohero.co/videonovinky. Zkuste si nás předplatit právě dnes.